Čau lidi, jsme v Brně a budeme vyrážet a je tady nějaký kamion. Budeme ti rozplákat trošku. Přijeli jsme radice! Jupi! A všichni jsme unavený! Ale pokračuje! Řekni nám, jak jsi přišel k těmto penězům. Já jsem je odsizoval Ockovi, prepačte. Ocko je teda smutný. A my si koupíme s Tereskou spousta Red Bullu, kafíček, bagetek a tak. Ale mojí ponožku všichni. Čau lidi! Tak jsme na rakouských záchodkách. Mají to tady moc hezký, bych řekla, čistotný, lepší. Lepší jsem neviděla. Viď, Zuzo? Takže pokračujeme dál. Čau! Tak a za náš záchodový výtek jsme si koupili zmrzlinu. Hezká, jsem ještě nikdy neviděla. A je docela i dobrá. Heli, co jsi koupila, tak pevný? Pošle nám. Je půl šestý ráno, dojeli jsme někam na pole. A je půl šestý má tady na Hrakspla, takže to je nějaké Hrakulské. I to prostě něco jde může dostat v Tučenici. A bude pokračovat dát na to kupovat na Slovenském. Tak a je to první den, který byl asi zjevně náročnější. Tak a už jsme je poslali pryč na výlet. To neznámá. Zamávejte! Řekni své pocity? Aha, hele, ohňostroj! Čau lidi, zdravím vás z mýho vlogu z Chorvatska. Momentálně jsme u přístavu na nějakých hradbách tady.
A půjdeme za chvilku zpátky. Za chvilku, tak za 2 hodiny. A se mnou. Ahoj. Hledá. Zdravím všechny moje fans. Jsme si dali chorvatskou palačinku s nutelou. Si vás, mohli byste mi zopakovat, co se jako teďka tady snažíte? Počuráme nohu. Počuráme. Ne, říkali, že to má to mléko svíky, nebo počurat nohu. No, že oni většinou asi jako jak slupit něco. To docela pálí. Ne, pálí, vyberou, trošku. Počkej, a... Další letadlo přistává. Hele, Helenko. To bylo ještě by nevím tam, kde byla někde. Mě se vypadlo, čekalo teď. Předposlední den nám to začalo pršet hezky pěkně. Po 5 hodinách cesty jsme stále v Chorvatsku. A z toho jsme 4 hodiny čekali v kolonách. Jde vidět, že už někomu kolony lezou na mozek. Dělám k tomu něco, těm kolonám. Čemu? Těm kolonám. Je to hrůza. Jsem... Ježišmarja, tam je pančůrák. Ježišmarja, tam je pančůrák. Ježišmarja, tam je pančůrák. Jsme tu ještě ve Slovensku, máme z toho radost, vidím. Ale včas čeká Rakousko. A skoro já mám hlad. A máme hlad, chci řízek a třetí polívku. Milane, můžeš. Dobrý ráno, Heli. Heli, dobrý ráno, říkám své pocity. Resko na to, či mu je... Ponožky. Tvoje... Já jsem kachna. Moc ti to svítí. Hej, ty jsi tak roztomila. Podívej se na sebe. Ty máš chlad?